A po příspěvku z městské části Prahy 7 tady vítám kolegy z Centra Motýlek, to se jmenuje Pacifik. Je tady Barbora Janurová a Milgret, o tom jsem se nepopletla, a paní ředitelka školy, představíme, ano. Představíte potom kolegové. A tímto bych jim ráda předala slovo a čeká vás půlhodinový příspěvek jejich. Tak dobrý den, my jsme teda pracovníci z nízkoprahového klubu Pacifik a již čtvrtý rok děláme terén na škole. Je to základní škola Bratří Venclíků na Rajské zahradě v Praze a protože vlastně o terénu na škole už bylo řečeno mnoho, tak jsme si dovolili to pojmout tak, že jsme vzali paní ředitelku vlastně z naší školy, kde děláme street work, abyste se mohli hlavně jí ptát třeba, co to přináší škole, že tam docházíme. A vlastně spíš po praktické stránce, takže naše prezentace není moc dlouhá a spíš to bude na vás se ptát. Nám dali špatnou prezentaci. to je zítřejší. Haló? Já se podívám, jestli tam není ta druhá. Máme špatnou prezentaci, až zítřejší máme. Máme zítřejší. Dělá se taky situaci, má se člověk usmívat, dobře, máte flešku, nemáte flešku. A tam by měla být ta druhá taky určitě nahraná. Ale jestli zítra... Je to možný. Ale my to možná zvládneme i bez toho. Co? Ale já mám k dispozici fakt, já mám tuhle flešku. Jo, takže není zítřejší, nebo včerejší, dnešní. Je to zítřejší. No tak to zvládneme bez toho. Tak jsme se tak dlouho báli, až je tady průšvih hned na začátek, samozřejmě. Tak to dáme bez toho. Technická, já to zkusím zprocesovat. Tak začněte, já zkusím zjistit. Přečteš to? Tak nepřečtu, ale... My jsme si pro vás připravili pár čísel, jenom tak pro zajímavost. A máme tam čísla, že vlastně na škole působíme 4 roky. Za tu dobu jsme měli celkový počet návštěv 1840. Počet intervencí za ty 4 roky bylo 4628. Průměrná denní návštěvnost každý čtvrtek, kdy působíme na terénu, je 28 klientů. A za ty 4 roky nás navštívilo 178 klientů dohromady. Chodíme tam teda každý čtvrtek od 11.30 do 15 hodin. Škola nám vlastně, kromě vestibulu, kde sedíme vlastně, aby nás všechny děti mohly vidět, navštívit, poskytla i relaxační místnost, což je úplně fantastický, protože když se nám tam nahrne třeba 15 dětí a vidíme, že někdo něco potřebuje řešit individuálně, tak s ním můžeme vždycky jeden pracovník odejít do té relaxační místnosti, kde má soukromí a může nám říct cokoliv. Spolupráce se školou je naprosto fantastická, protože nám sami učitelé vlastně říkají o svých žácích, kteří mají nějaké starosti většinou doma. Ani to bohužel není často třeba šikana, ale spíš opravdu domácí násilí a tak dále. A v takovém případě, aby to pro ty děti bylo hodně anonymní, tak chodíme v jiný čas, kdy si nás škola pozve a třeba je uvolní z hodiny hudební výchovy, výtvarné výchovy a můžeme to s nima prostě řešit v soukromí, že ani ostatní spolužáci nevědí, že k nám jdou. V čem je vlastně výhoda streetu na škole, je v tom, že je to vlastně pro děti přirozený prostředí a můžou k nám vlastně chodit i ty děti, které nesmí na klub. Většinou bohužel děti, co jsou třeba z nějakých v uvozovkách lepších rodinných poměrů, tak mají zákaz chodit na klub mezi prostě sociálně slabší a tak dále, což se bohužel setkáváme dost často. Potom je dobrý, že se tam setkáváme i s rodiči a že v nás mají vlastně větší důvěru, když vidí, že nás tam vlastně zve škola, takže je to lepší, než když by nás vídali jenom na terénu nebo neměli možnost nás potkat vůbec. Samozřejmě platí to, co platí na klubu, že musíme mít na všechno souhlas klientů, když řešíme něco s učiteli nebo s rodiči. Dobrý, já se tady takhle vetřu. Jinak škola, kam chodíme, je pro vlastně zhruba 800 žáků. Je tam hodně cizojazyčně hovořících žáků. Máme opravdu multikulty s tím, že v současné době je tam nově přijatých 70 ukrajinských dětí.
Škola, což je úplně neuvěřitelný, je vlastně nadčasová v tom, že mají psycholožku, výchovnou poradkyni, metodičku a teď dokonce hned škola zareagovala i s ukrajinsky hovořící psycholožkou, která do školy dochází. A tady bych možná právě předala slovo paní ředitelce, že i přesto, že ta škola má strašně toho moc, takže tam máme velký uplatnění i my. Akorát nevím, jak to předá. Je to napadno? Tak já myslím, že už to tady zaznělo. Prostě naše škola má v současné době asi 600 žáků, z toho 70 nových ukrajinských. Jak to, že se nám tam vešly? No vešly se nám tam, protože některé třídy byly méně obsazené, bylo tam 24 žáků a my jsme to teďko naplnili do 28. Výš jsme nešli, byly tady bohužel takový náznaky, že to bude až na 34, ale naštěstí to neprošlo, to by opravdu nešlo, to by bylo velmi náročné. Každopádně 70 navíc je docela hodně. Takže byla tady ta možnost zařídit si adaptačního koordinátora pro Ukrajince, to jsme udělali. Máme vlastní koordinátorku a máme i paní psycholožku ukrajinskou, protože ukrajinské paní učitelky a psycholožky nabízely práci, z magistrátu přišla nabídka, čehož jsem hned využila, paní psycholožka už tam pracuje několik týdnů, takže udělali jsme všechno, co můžeme, pomáhají nám v tom i sponzoři, takže přijdou i nějaké peníze na to, tak jsme v tomhle směru soběstační a dokážeme to zvládnout zatím. No, co bych vám ještě tak řekla, než najdou tu prezentaci. Prostě je tomu už 4 roky zpátky, kdy přišli tady Bára s Kamilem do školy a nabídli nám jejich služby, protože naše sídlištní škola je typická sídlištní škola, kde je opravdu velmi pestré obyvatelstvo. Je tam spoustu sociálních slabých rodin a už tehdy tam bylo velmi mnoho cizinců. Nejenom samozřejmě Ukrajinců, ale my jsme opravdu máme širokou škálu cizinců ve škole, takže máme i koordinátora pro cizince, shodou okolností to je ruská paní učitelka, která u nás učí angličtinu už několik let. Takže my jsme opravdu multikulturní škola, kde najdete od muslimských šátků až po současných teda těch mnoho Ukrajinců, jak už jsem říkala. Já se omlouvám. Ona se omlouvá. Je to možný? Ano. Chtěl bych se zeptat, jak je to ošetřené, že si sociální pracovníci, nebo jestli a jak je to již tak ošetřené, že si nepavou, že to třeba psychologem, prevence? No u nás si rozhodně do zelí nešlapou, naopak je tady skvělá spolupráce a spolupracují i s paní učitelkami velmi mnoho. Jo. Máme vlastně kontrakt se školou, který je velice jednoduchý, není tam určitě dopodrobna popsáno, že jako se můžeme radit s psycholožkou a podobně, ale je tam ta poznámka, že vždycky to musí být se souhlasem toho klienta. Takže vlastně, když nám klient řekne, hele, mám nějakou potíž, já nevím, s paní učitelkou nebo něco se děje, ale už to se mnou řeší psycholožka, tak se zeptáme, jestli se můžeme s paní psycholožkou spojit a vlastně se dobrat toho, jak spolupracovat, co pro něj můžeme udělat my, co ona. Takže opravdu za ty 4 roky, co jsme tam, tak máme velkou důvěru a vlastně se známe s celým pedagogickým sborem, i s metodičkou, i s paní psycholožkou a vlastně opravdu spolupracujeme a ty informace si předáváme a je to vždycky samozřejmě se souhlasem klienta, který se tomu nebrání, protože ví, že se to vlastně dělá v jeho prospěch. Spíš teda je potíž než s žáky nebo s klienty, tak s rodiči častokrát. Ty samozřejmě se moc nechtějí šťourat v tom, když je podezření na týrání, zanedbání péče, takže pak třeba samozřejmě pro soud píšeme zprávu, kde je to už mimo rodiče. Někoho, kdo by
běžně v tom školském poradenském pracovišti je, jak vlastně tohle funguje. Já si myslím, že se krásně doplňujeme, protože děti ne vždycky se svěří učitelům nebo výchovné poradkyni nebo metodičce, ale když přijdou mladí přátelé, když to tak hezky řeknu, tak se jim svěří mnohem více a lépe než nám někdy. Jo, je to vlastně asi o tom, že přesně nejsme tam na té škole jakože pedagogové, takže vlastně se nám ty děti svěřujou asi líp s tím, že nás znají často z nějakých akcí na klubu, nebo že nás tam potkávají v jiných situacích, než že bychom je známkovali a tak. My jsme pro vás měli připravený i fotky, abyste to viděl, prezentace někde pokulhala, takže... Měli jsme připravené fotky, měli jsme dokonce připravené video, kde nám vlastně učitelé říkají, v čem jim to vlastně přináší ten užitek, proč jsme na té škole, ale mám pro vás dobrou zprávu, kdyby to někoho natolik zajímalo, tak to máme na našich webových stránkách. Tak jak to najít? My se omlouváme, my jsme trošku rozhozený z téhle situace, ale spíš se opravdu ptejte, můžete opravdu využít i toho, že je tady paní ředitelka a že to vidíte i z jiné strany, než ze strany sociálních pracovníků. Jestli můžu taky dotaz ohledně financování té pozice na té škole. Jste říkala jako v donoru nebo tak, ale je možné jako alokovat peníze někde? My to máme vlastně placený jako normálně služba Nízko Prahu, takže bohužel my to máme komplikovaný v tom, že to nemáme jako dvě služby, takže když se stane to, aby to bylo právně správný, že dítě k nám chodí na klub, kde má podepsanou dohodu, tak pak podepisuje na škole ještě dodatek k té dohodě. A nebo naopak, když má u nás, nebo když začalo chodit na terénu, tak má tam dohodu a pak ještě dodatek k těm dalším službám, co se poskytuje navíc na klubu, takže je to bohužel jako zamotaný, ale měli jsme u nás několik stážistů z jiných Nízkoprahů z České republiky, kteří říkali, že to mají líp ošetřený v tom, že to mají jako dvě registrované služby, což je samozřejmě výhoda v tom, že ubývá administrativy a... Nerozhodovala jsem se vůbec, tedy rozhodla jsem se i hned, tak nerozmýšlela jsem se vůbec, takhle jsem to chtěla říct. A každá pomoc, a protože jsem už znala organizaci Pacifik a Motýlek a věděla jsem, co dělají, tak prostě nebylo co řešit. Okamžitě jsme na to přistoupili. 4 roky je sice dlouhá doba, ale 2 roky mezi tím byl covid. Takže já jsem si právě divila, že už jsou to 4 roky, ale ty 2 roky tam prostě tak nějak... Propluli. Ano. Já bych na to možná navázala, jakým způsobem ta služba je začlená do té školy. Jste třeba máte nějaké jako společné porady s pedagogy, jste tam je třeba nějaká zpětná vazba, nebo jestli to prostě funguje jakoby odděleně, jestli je tam i třeba nějaká jako třeba na lepší úrovni, já nevím, že třeba ty učitelé se zajímají, že by se s váma o přestávce, jak to vlastně jako vypadá v reálu, ale jestli to má i tu formální podobu, jestli máte třeba nějaké porady. A jestli vlastně dochází k výměně informací, že třeba vydáváte nějaký zpětný pohled na tu školu, ale naopak třeba škola i vám na tu práci.
Je to samozřejmě o lidech. Tady na té škole musím říct, že je to úplně perfektní, protože 99%, no 95% učitelů s náma opravdu aktivně spolupracuje. Jediný úskalí je, že se snažíme opravdu vždycky se souhlasem klienta, takže někdy se stane, že mluvíme jakoby v obecní rovině, ale ptají se nás vlastně na názor, co by ještě oni mohli udělat, nebo naopak odkazují, co by jsme my mohli udělat. Takže je to vlastně propojený potom i po stránce třeba, že když dítě nemůže jet na školu v přírodě, tak máme třeba krizový fond, ze kterého by se to dalo uhradit, takže i tady na té úrovni vlastně funguje spolupráce. A porady, jakože bychom třeba chodili na celo třeba pedagogický, to ne, spíš se nás učitelé vyhledávají s konkrétním žákem individuálně. Určitě to není, že bychom chodili, ale je perfektní, že teda teď po covidu jsme měli možnost už konečně přijít i na třídní schůzky, kde jsme dostali vlastně místo tak, aby kolem nás museli všichni rodiče projít. A bylo to vlastně hrozně fajn, protože o nás věděli, že tam budeme a ptali se přímo, že jako jo, že vědí od dětí, že sem chodíme a je to vlastně hrozně fajn, že nás znají a že se na nás často obracejí i ty rodiče, takže to jako, ale na začátku to nebylo podle mě moc jednoduchý, když se nevědělo, co jsme zač a k čemu tam budeme. Máme věk 6 až 18 let. Jo. Máme vlastně na vlastně i nám škola umožnila na webové stránky dát informace o nás. Pak tam máme takovou velikou vlastně nástěnku, kde jsme i vyfotografovaní, aby opravdu věděli, kdo tam sedí, proč tam sedíme. Je tam leták jednoduchý s piktogramy pro děti, aby věděli, s čím se na nás můžou obracet. A pak samozřejmě s víc textem pro rodiče, proč tam jsme a jaký máme zásady vlastně práce. A že vlastně bez souhlasu klienta ani těm rodičům samozřejmě nic neříkáme. To mě k tomu rovnou napadá, pracujete s nějakým fakt jako závažným a citlivým tématem napříč tou jako strukturou těch všech jako zpravných jestli máte nějaký jako mantinely, kdy do toho jako vstupuje nějaký stres třeba nebo nějaký jako víc komplikovanější jako témata? No, máme dost závažný témata, dokonce jsme teda několikrát museli psát vlastně na OSPOD, na soud, bohužel v několika případech došlo opravdu k odebrání těch žáků, takže opravdu neřešíme jenom nějaký jednoduchý věci a samozřejmě tam už máme oznamovací, ohlašovací povinnost, takže ve chvíli, kdy vidíme, že to je jasný zanedbání nebo týrání, tak už to vlastně jede, ale i tady na to vlastně žáky upozorňujeme, že si s náma můžou chodit povídat o všem možným, ale že vlastně jediný, kdy prolomíme mlčenlivost, když bychom zjistili, že jim někdo ubližuje, že jim hrozí nebezpečí. A samozřejmě i to děláme velice citlivě, že než ty děti nahlásíme, tak to s nima řešíme, že tohle už je věc, která není v pořádku a že musíme prostě jednat, aby byli v bezpečí. A to všechno probíhá ve spolupráci právě i s třídní učitelkou, i s psycholožkou, tam už to pak jede, no. No, u dětí to bylo vlastně docela v pohodě hned. Některé děti jsou na tak bezhraniční, že vlastně hned na první dobrou se nám svěřovali s tím, co se děje doma. Spíš šlo o jako nedůvěru ze strany napřed pedagogů a těch rodičů samotných, když vlastně nevěděli, co tam pořádně chceme. A pomohl samozřejmě čas a pomohl ty jednotlivé situace, kdy vlastně se těma jednotlivýma příkladama, co jsme dělali, projevilo, proč tam jsme a že to má nějaký smysl vlastně pro všechny účastněný, jak pro pedagogy, tak pro rodiče, tak pro děti. No. A taky hodně pomohlo to, že jsme chodili se představovat po jednotlivých třídách, aby nás vlastně všechny ty děti viděly, nejenom ty děti, které kolem nás projdou v té aule, kde jakoby sedíme, ale jednotlivý třídy, že jsme měli umožněný od vedení školy projít. Jako může být málo, ale možná, že zase je třeba lepší v tom, že jsou tam všechny děti, a teďka fakt chtěl začít, kam to směřovat, jako odpoledne, přespolední
Podle mě je dobrý, že my teda máme opravdu čas 11.30, kdy ty prckové začínají třeba courat na obědy nebo do družiny a jsme tam až vlastně do těch 15 hodin, kdy už naopak zase všichni školu opouští. A když samozřejmě vidíme, že je to nějaký závažný téma, na který nestačí prostě, já nevím, třeba 10 minut o přestávce, nebo paní družinářky hodně pouštějí děti z družiny za náma, že si jdou popovídat. A když vidíme, že je to opravdu na díl, tak se s tím dítětem konkrétním domluvíme, jaký má možnosti. Chceš si domluvit, abych přišla zítra a poprosila paní učitelku, aby tě za mnou poslali, nebo máš možnost přijít bezpečně do Pacifiku, aby tě třeba rodiče jako nehledali, neviděli, je ti to jako příjemný, jaká varianta, takže většinou ty děti sami řeknou s tím, že ze školou máme opravdu dobrou zkušenost, že když řekneme, že bychom s tím dítětem potřebovali mluvit hodinu, hodinu a půl, takže nám škola vyjde vždycky vstříc. Jsme pravidelná dvojice, ale samozřejmě nikdo není na tom tak, že by třeba někdy neonemocněl nebo neměl školení, takže vlastně znají i naše další dva kolegy, který se občas ukážou na terénu, ale většinou jsme tam opravdu my dva, anebo dochází k tomu, že jsme opravdu spoustě vlastně lidí poskytli nebo sociálním pracovníkům poskytli stáž a pro nás je to hodně jako náročný v tom, že pak ty děti chodí a furt se ptají, a kdo to tady je, to vás jako přišli kontrolovat, nebo jsou to kolegové, nebo co. A vlastně pak pro nás jako blbý, že spoustu času ztrácíme tím, že sice ukazujeme dobrou praxi, ale neděláme pak s těma dětma to, co bychom jako radši, takový ty klasický hovory, co je trápí, s čím potřebujou pomoct, ale zase je to fajn, že se to vlastně dá ukázat v praxi, jak to funguje. A s tím, že teď jsme vlastně před 14 dny měli audit od času, a auditoři se šli taky podívat a říkali, že teda je to neuvěřitelný, jak se musíme pamatovat jména, jak se musíme soustředit, když se tam prostě najednou 15 dětí a všichni něco chtějí a všichni, takže opravdu se soustředit. A pak se vždycky těším, když začne hodina a sežeru celý sáček marshmallownů, protože potřebuju energii. Takže je to jako fajn, že to vlastně vidí i sociální pracovníci nebo odborníci, že je to prostě jiný než třeba terén někde, já nevím, na ulici, anebo na tom klubu, kde se to dá zorganizovat líp. Stalo se nám několikrát, že jo, ale je to blbý v tom, že když pak vidíme někoho smutného, že nemůžu říct, hele, tak vy tady počkejte a já s ním odejdu, takže stává se to minimálně, že by tam chodil jenom jeden pracovník. Je to potom takový jako dost náročný, no. Tak a my vám teda teďko pustíme to video, už jsme dohledali prezentaci. Tak ne. Jo, už asi jo. To není ono, ale... Co to je? To není ono. To je reklama. Zpět, dáš ten nový YouTube. To je reklama. Reklama. Ale to asi není... Moment. To asi, asi neslyšíte, ne? Jo. Thank you.
Tak. Technika malinko pokulhává, ale aspoň jste viděli, záběry, že jste tam vlastně viděli tu relaxační místnost, kam teda můžeme vlastně s jednotlivýma klientama odcházet, i vlastně ten vestibul, kde opravdu projdou cestou na oběd minimálně všichni ty žáci, takže nás prostě vidí, vědí o nás. Tak vám děkujeme za pozornost, že se to všechno proti nám takhle hezky spiklo. Ale od rána to běželo všechno jako v obrátkách, takže čekalo na nás. Tenhle ten černý Petr někde se to prostě přihodí, my se za to moc omlouváme. A stává se to jednou za maximálně jednou. Tak, za maximálně jednou. A moc děkujeme za váš příspěvek i za dotazy, které tady probíhaly v průběhu. Kolegové tady ještě budou i teďko během té další prezentace. A v 18:00 večer samozřejmě také jsme k dispozici.